O svojom mieste vo volebnej kampani hovoril včera na mítingu v Košiciach prezident Václav Havel. Hospodárska rada vlády Slovenskej republiky dnes nezaujala stanovisko k udeľovaniu licencií na rozhlasové a televízne vysielanie. Ťažké ostreľovanie s minometov, najhoršie za posledného pol roka, dnes hlásili z chorvátskeho Dubrovníka. Butrus Butrus Gáli dnes hovoril o tom, ako sa má ľudstvo rozvíjať a pritom sa nezničiť. Želám vám dobrý večer. V pracovnej návšteve Slovenska pokračuje dnes prezident republiky Václav Havel druhým dňom. Prvou zastávkou prezidenta republiky Václava Havla na jeho ceste po strednom Slovensku bola Demenovská dolina. Junior hoteli v Jasnej pod Chopkom sa stretol s predstaviteľmi vedenia Československého olympijského výboru, so zástupcami štátnej správy, samosprávy, s funkcionármi telovýchovných a športových organizácií a s pracovníkmi Tatranského a Národného parku Nízke Tatry. Spoločne hovorili o kandidatúre Tatier na usporiadanie zimných olympijských hier v roku 2002. Pán prezident se touto myšlenkou zaobírá již delší dobu. Poprvé ji vlastně vyslovil při svém setkání s panem Samarančem na jaře roku 1990 a je stále podporuje myšlenku pořádání olympijských her v Tatrách v roce 2002, ovšem jako olympijských her nového typu, olympijských her, při kterých bude vítězit nejenom olympijská myšlenka a sport, ale také životní prostředí. Potom navštívil Václav Havel podnik Alcatel Cell v Liptovskom Hrádku, ktorý vznikol v Lani ako spoločný podnik Tesly Liptovský Hrádok a svetoznámej firmy Alcatel. Táto fúzia bola jednou z ciest riešenia konverzie. V moderných halách sa budú vyrábať verejné digitálne telefónne ústredne. Pri prechádzke výrobnými halami sa zaujímal o pracovné podmienky a možnosť zahraničných stáží zamestnancov v sesterskom podniku v Nemecku. Zavítal aj do závodnej jedálne, kde neodmietol pozvanie na obed spolu s ostatnými zamestnancami podniku. Podvečer sa Václav Havel stretol na besede s obyvateľmi Liptovského Mikuláša. V nasledujúcom príspevku sa vraciame k včerajšiemu vystúpeniu prezidenta Václava Havla na stretnutí s občanmi Košíc. Nemohu se veřejně identifikovat s žádnou politickou stranou, ani nemohu veřejně žádnou stranu jako takovou odsuzovat, napadat, říkat, že ji nebudu volit nebo že ji nemáte volit. Já mohu pouze mluvit o hodnotách, za nimiž stojím, s nimiž svazuji své veřejné působení a o hodnotách, které odsuzuji. Jsou strany, za něž například kandidují lidé, kteří psali oslavné lživé seriály o Klementu Gottwaldovi. Jsou strany, za něž kandidují šéfredaktoři zlých bulvárních novin, jejichž hlavním cílem je vymýšlet si různou špínu. Jsou strany, které mezi jejich kandidáty lze najít člověka, který je antisemita, který nesnáší jiné národnosti, jiné národy. Strany, které mají takovéto lidi na svých kandidátkách, volit nebudu. Já budu volit osobně ty strany nebo takovou stranu, která mi je zárukou klidu, věcnosti, politické stability, rozumného dialogu, která mi je zárukou, že naše parlamenty nebudou, že diskuze v našich parlamentech nebudou předmětem obecného posměchu, ale předmětem obecné úcty. Že občanské hnutí je pro zachování společného státu, není nic až tak nového. Novější je již informace z dnešního briefingu OH, že budeme proto jednat s těmi slovenskými stranami, které ve volbách uspějí.
Naší podmínkou je, aby prezidentem byl znovu zvolen Václav Havel, který je zárukou pokračování politické a ekonomické přeměny, respektu k lidským právům a dobrého mezinárodního postavení společného státu. Poslední průzkum volebních preferencí před letošními volbami ukazuje růst podpory spíše těch stran, které OH charakterizovalo jako strany zpochybňující polistopadový vývoj, ekonomickou a politickou přeměnu státu. Tady nelze než nekonstatovat, že se v průběhu předvolební kampaně a v přípravě ani nepodařilo navázat úzkou kooperaci reformních sil. Občanská demokratická aliance je přesvědčena, že pokud ve volbách zvítězí protireformní síly, které se dnes totožňují s levicovými stranami, znamená to konec reformy a zaostalost této země na dlouhá desetiletí. Pokud na Slovensku v těchto parlamentních volbách zvítězí nacionalistické strany, znamená to konec Československa jako jednotného státu. Taková je dnes odpovědnost slovenských občanů. Odpovědností českých občanů pak je nezavírat oči před touto hrozbou, protože si ji nepřejeme. Pokud zde vznikne federální vláda složená z představitelů s velmi rozdílnými názory, je podle ODA evidentní, že by velmi obtížně dospívala k některým rozhodnutím. Tato rozhodnutí by přejímaly vlády republikové často rozdílným způsobem a dříve nebo později my všichni bychom zjistili, že vlastně taková federální vláda není ani účelná a že ji nepotřebujeme. To považujeme za určitou nebezpečnou strategii vedoucí opravdu k rozpadu společného státu. Na dnešnom mítingu KDS v Prahe vyhlásil predseda kresťanských demokratov Václav Benda, že hlas voliča v nadchádzajúcich voľbách nebude rozhodnutím na budúce 4 roky, ale prinajmenšom na niekoľko 10 ročí. Hovoril aj o nedostatočnom vedomí občanov o volebnom zákone a tvrdil, že kandidáti do federálneho zhromaždenia budú zvolení na základe množstva pridelených preferenčných hlasov a nie na základe pôvodného poradia na stranickej kandidátke. Verejnosť je podľa neho mylne informovaná o tom, že československí občania s trvalým pobytom v zahraničí nemajú právo voliť. Vo volebnom zákone sa hovorí, že ak sa občania emigranti dostavia v deň volieb do ktorejkoľvek volebnej komisie v Československu, môžu voliť poslancov federálneho zhromaždenia. Nestačí iba celkové odsúdenie minulého režimu, ale je nevyhnutné odsúdiť komunistickú ideológiu, ktorá má veľa spoločné s fašizmom, vyhlásil dnes v Prahe predseda Kresťanskej a demokratickej únie Československej strany ľudovej Jozef Lux. KDU-ČSL je za zachovanie spoločného štátu a presadzuje spolkové usporiadanie s malou štátnou správou a je za dôsledné uplatňovanie lustračného zákona, zdôraznil Jozef Lux. Slovenská národná strana dosiahne podľa Jozefa Prokeša ešte lepšie výsledky ako pred 2 rokmi, pretože sa jej darí prenikať aj na východné Slovensko, doposiaľ považované za federalistické. SNS sa začala volebnú kampaň korektne a nikoho nenapadá. Je otvorená a nezaťažená klerikálnymi motívmi, uviedol okrem iného na dnešnej tlačovej konferencii v Bratislave predseda SNS. Predpokladáme, že volební kampaň KDS bude stáť celkem asi 12 miliónov korún. Tuto částku zaplatíme ze státního příspěvku za minulé volby, dary a půjčkami příznivců strany, které se podotýkám rekrutují, kteří se rekrutují ze soukromých osob. Na volební kampaň jsme si půjčili od banky něco kolem 15 milionů korun. Tak jako mnoho jiných politických stran, přesnou částku zveřejníme až po volbách. Na volební kampaň se strana československých podnikatelů, živnostníků a rolníků vzala půjčku investiční banky v částce 18 milionů. Tuto částku jsme spočítali z minimálního zisku ve volbách hlasů. Z minulých voleb jsme celkem měli 100 000 korun kapitálu, který jsme mohli věnovat na celou volební kampaň. Kromě teda televizních šotů, které nám subvencovalo studio Bohemia podmíněnou půjčkou ve výši 250 tisíc korun. Podmíněná to znamená v případě úspěchu 2% zaplatíme těchto 250 tisíc, v případě, že nezískáme 2% ve volbách, bude to gratis. Na včerajšom briefingu koalície DSODS sa Peter Mišík vyjadril, že došlo k manipulácii s hlasovacími volebnými lístkami v niektorých oblastiach Slovenska.
Ako nám dnes upresnil výkonný podpredseda demokratickej strany Peter Mišík, najzávažnejšiemu porušeniu volebného zákona došlo v Bratislave. Časť hlasovacích lístkov koalície DS-ODS bola chybne vytlačená. Na oboch kandidátnych listinách do Snemovne národov i Snemovne ľudu federálneho zhromaždenia boli uvedení rovnakí kandidáti. Ak by si to volič nevšimol, jeden z hlasovacích lístkov do Snemovne národov by bol neplatný. Nemôže ísť o nič iné ako zámernú zámenu a manipuláciu už pri vytlačení týchto hlasovacích lístkov. My toto považujeme za tak závažné porušenie, že po porade s našim právnikom budeme nútení podať trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. V súvislosti s týmto prípadom sme sa na dnešnej tlačovej konferencii Slovenskej volebnej komisie dozvedeli, že tlač i obálkovanie hlasovacích lístkov bolo zabezpečené zmluvne. Pre Bratislavu to robila firma Soria. Pri tlači hlasovacích lístkov do Snemovne národov došlo k istej chybe v tlačiarni pri výmene poškodeného kovolistu. Túto situáciu sme zachytili pred distribúciou 13. mája. Okamžite sme to riešili výmenou zlých lístkov za nové. Pri ručnej manipulácii však predsa len došlo k úniku chybných hlasovacích lístkov. Podľa odhadu firmy Soria však nejde o viac ako 1000 lístkov, čo je z celkového objemu lístkov distribuovaných pre Bratislavu asi 20. Od útorka do dnes bolo zachytených asi 50 chybných lístkov. Vylučujete možnosť manipulácie hlasovacích lístkov pri distribúcii? Samozrejme, pretože kontrola, ktorá bola prevádzaná jednak s firiem, ktoré túto obálkovanie robili, jednak z pozície ministerstva vnútra a jednak z tlačiarní, vylučuje akúkoľvek manipuláciu, teda to, čo sa predpokladalo, že boli vybraté len určité druhy hlasovacích lístkov. Ale tá kontrola bola len námatková. Určite, ináč sa to nedalo. Obálkovalo sa 350 miliónov hlasovacích lístkov. Firma Soria bude za chybu pri tlači hlasovacích lístkov finančne sankcionovaná. Problémom sa dnes v Bratislave zaoberala aj Krajská volebná komisia a po posúdení sťažnosti koalície DS-ODS skonštatovala, že išlo o technickú chybu, ktorá sa stala pri tlači druhej časti volebných lístkov. Zároveň potvrdila, že pre Bratislavu je vytlačených 140 000 náhradných súborov volebných lístkov a občan, ktorý zistí prípadné nedostatky v doručených sadách, ich môže riešiť na obvodnej volebnej komisii alebo priamo vo volebnej miestnosti. To, co sa stalo v Československu, je pro mou generácie obrovská vec. S veľkým zaujetím všichni sledujeme, co sa u vás deje. Áno, je to skutečne veľmi dôležité, jak sa situácia bude dál vyvíjet. Bohužel, přestože komunistický systém byl totálně zdiskreditován, stále ještě přežívá mnoho komunistů na různých politických místech a čeká na příležitost znovu uchvátit moc. A ti nesmějí dostat šanci. Právě v těchto volbách je nutné, aby byli úplně poraženi a zbaveni moci. To je nesmírně podstatné nejen pro Československo, ale pro vývoj v celé východní Evropě. Bývalý britský minister zahraničných vecí Lord Carrington dnes povedal, že medzinárodné sankcie voči Srbsku sú poslednou šancou na dosiahnutie mieru v Bosne a Hercegovine pred vojenským zásahom. Sankcie Európskeho spoločenstva proti Srbsku podporuje tiež nemecký kancelár Helmut Kohl a vyzýva súčasne vylúčiť Jugosláviu z OSN a KBSE a uskutočniť medzinárodné ropné embargo voči Belehradu. Na situáciu v Jugoslávii dnes reagoval tiež predseda bulharskej vlády Filip Dimitrov, keď povedal, že jedinou vhodnou zahraničnou silou, ktorá môže krvavý konflikt zastaviť, je vyslanie jednotiek NATO do ohniska napätia. Bosenská metropole Sarajevo zažila v noci na dnešek pravdepodobne nejtežší bombardování a dělostřelecké ostřelování od začátku konfliktu v Bosne a Hercegovine. Srbské jednotky rozmístěné v kopcích okolo města svou palbou podpálili několik desítek budov. Jsou hlášeny desítky zraněných a několik mrtvých. Obyvatelé Sarajeva vycházejí z úkrytů především ze strachu z ostřelovačů působících ve městě. Podle zpráv agentury Tanjug hořely v noci na dnešek i některé budovy v kasárnách maršála Tita uprostřed Sarajeva, v nichž čekají na odsun příslušníci jugoslávské armády. Noční útok se konal jen krátce předtím, než mělo OSN rozhodnout o sankcích proti zbytkům Jugoslávie.
Její prezident Slobodan Miloševič dnes uvedl, že ti, kdo dnes rozhodují o uvalení sankcí, neznají problematiku Jugoslávie a Bosny a Hercegoviny. Srbský předák Karadžič se dnes vyjádřil v tom smyslu, že Srbsko nemá nic společného se současnými boji na území Bosny. Podle jeho slov zde jde především o boj bosenských Srbů za svá práva. Dubrovník se dnes odpoledne stal terčem intenzivní dělostřelecké palby. Jak informoval zářecký rozhlas, několik desítek granátů dopadlo i na historické jádro města a poškodilo řadu kulturních památek. O které památky konkrétně jde, nezdělil. Konstatoval však, že se střílí ze všech druhů dělostřeleckých zbraní, včetně houfnic, velké ráže a raketometů, a že terčem palby jsou i obytné budovy a hospodářské objekty. Zpravodaj rozhlasu uvedl, že útok zahájila srbsko-černohorská armáda, která se zjevně nemohla vyrovnat s tím, že se musela pod tlakem chorvatského vojska stáhnout z větší části dubrovnické obštiny. Jugoslávská armáda již předsemětně oznámila, že se její jednotky stáhly z blízké oblasti kolem Dubrovníku. Současně s tím oznámili stažení i jednotky vojska tzv. Srbské republiky Bosny a Hercegoviny. Rada bezpečnosti Organizace spojených národů jedná v těchto chvílích o přijetí ekonomických sankcí vůči Bělehradu. Zatímco Spojené státy už přesvědčily Velkou Británii, Francii a Belgii, dávající dříve přednost mírnějším sankcím o nezbytnosti tvrdšího postupu, otazník stále zůstává nad postojem Číny a především Ruska, tedy zemí, které by například zákazem vývozu ropy do Jugoslávie silně utrpěly. Z tohoto důvodu se proto neočekává přijetí sankcí ještě dnes. Generální tajemník OSN Boutros Ghali prohlásil, že sice dává přednost diplomatickému řešení, ale pokud selže, není vyloučena ani možnost vojenského zásahu. Pokud se ukáže, že není jiné možnosti, jak dopravit humanitární pomoc do Bosny a Hercegoviny, nezbyde než tak učinit pomocí vojenských jednotek, řekl Boutros Ghali. Uznesenie Polského sejmu o zverejnení mien bývalých agentov je z morálneho hľadiska potrebné a rozumné. Uviedol to podľa varšavskej stanice Radio Z poľský prezident Lech Valenca. Ak však pripustíme jeho zneužitie v politickom boji za pomoci neoverených informácií, bude to najväčšie víťazstvo štátnej bezpečnosti, dodal. Svoje stanovisko k uzneseniu sejmu vyjadril tiež v liste ministrovi vnútra, ktorého vo štvrtok parlament poveril pripraviť zoznamy bývalých agentov medzi trajšími verejnými činiteľmi. V noci na dnešek pokračovali v pásmu Gazy protestní akce židovského obyvatelstva jako reakce na nedávné zavraždění izraelské školačky a rabína. Protiarabská nálada se projevila i v útocích izraelské armády na šínské vesnice v jižním Libanonu, které jsou rozmístěné v oblasti kontrolované mírovými jednotkami OSN. Po týdnu přestřelek a eskalace napětí mezi Izraelem a Libanonem obsadili izraelské jednotky dnes za Úsvitu vesnici Arnun, ležící za takzvaným bezpečnostním pásmem, a přesunuli se tak poprvé až na libanonské území. Vlnu násilí mezi Židy a Araby je třeba i hned zastavit, prohlásil hlavní palestinský vůdce mírových jednání Faisal Husseini. Podobně se na předvolebním mítingu vládní strany Likud vyjádřil izraelský premiér Yitzhak Shamir, který ale zároveň prohlásil, že hněvu židovských osad vystavených útokům Palestinců plně rozumí. Do Moskvy dnes na dvojdňovú pracovnú návštevu pricestoval predseda Komisie európskych spoločenstiev Jacques Delors. Na úvod jeho návštevy ho prijal podpredseda ruskej vlády Alexander Šochin. Obaja predstavitelia hovorili okrem iného o výsledkoch technickej pomoci spoločenstiev pri hospodárskych reformách v Rusku a o efektívnosti poskytovanej humanitnej pomoci. O novej zmluve medzi európskymi spoločenstvami a Ruskom Jacques Delors rokoval so štátnym tajomníkom Gennadijom Burbulisom. Predstavitelia sa zhodli, že nová zmluva by mala zaručiť oveľa širšiu spoluprácu, väčšiu ako tá, ktorú spoločenstva podpísali v roku 1989 so Sovietským zväzom. Pozostatky následníka ruského trónu veľkokniežaťa Vladimíra Kiriloviča Romanova dnes v tichosti uložili do rodinnej hrobky v novorekonštruovanej kaplnke v Petrohradskej Petropavlovskej pevnosti. Na obrade sa zúčastnili iba najbližší rodinní príslušníci zosnulého a zástupcovia mesta. Veľkoknieža Romanov zomrel v apríli tohto roku na ceste po Spojených štátoch. Zosnulý bol synom bratranca posledného ruského cára Mikuláša II., ktorého zavraždili v roku 1918.
Severokorejská vláda předala včera velení jednotek OSN v demilitarizované zóně mezi oběma korejskými státy ostatky 15 padlých amerických vojáků. Jak uvádí agentury, jde o 15 mužů z celkem 2233 pohřešovaných Američanů z korejské války v letech 1950 až 1953. Jejich ostatky budou převezeny do americké laboratoře na Havaji, kde bude zjištěna jejich pravá totožnost. Předávání ostatků padlých Američanů je součástí probíhajícího zlepšování vztahu mezi Washingtonem a Pyongyangem. V rozhovoru pro Washington Times vůdce Kim Il-sung nedávno uvedl, že jeho vláda z humanitárních důvodů nikdy nezastavila práce na exhumaci padlých vojáků a je připravena předat je americké vládě. Pri príležitosti nadchádzajúceho samitu o zemi vystúpil v americkej televízii generálny tajomník Organizácie spojených národov Butrus Butrus-Ghali. Konferencia Spojených národov o životnom prostredí a rozvoji sa bude v budúcich dvoch týždňoch konať v brazílskom hlavnom meste Rio de Janeiro. Bude rokovať o najzložitejšom súbore problémov, ktorému dnes ľudstvo čelí. Od celoplanetárnych zmien klímy cez zničujúcu a ponižujúcu chudobu na uliciach metropolí tretieho sveta a rovnako zničujúce bezohľadné bohatstvo v palácoch sveta prvého, až po záchranu mikroskopických organizmov. Stručne povedané, ako sa má ľudstvo rozvíjať a pritom sa nezničiť. Federálna rada pre rozhlasové a televízne vysielanie sa na svojom 5. zasadaní zišla s vedúcimi pracovníkmi redakcie spravodajstva ČSE. Rozhodli sa na nevyhnutnosti existencie troch na sebe nezávislých subjektov televízneho spravodajstva a z toho vyplývajúcej potreby vytvoriť federálnu spravodajskú sieť. Súčasný systém, v ktorom sú pasívne preberané spravodajské šoty iného subjektu, neumožňuje riadne naplňanie práva občana na objektívne a vyvážené informácie, ktoré mu zaručuje zákon. V Bratislave dnes zasadala Rada vlády Slovenskej republiky pre informačnú politiku a masmédiá pod vedením jej predsedu, prvého podpredsedu vlády Slovenskej republiky Martina Porubiaka. Bolo to prvé zasadnutie rady po zmene zloženia štatútu a rokovacieho poriadku. Aj rada rokovala predovšetkým o kauze udeľovania televíznych licencií. Hovorilo sa aj o tom, že novinári sa priveľmi venujú jednej televíznej licencii a neinformujú o 11 udelených návrhoch na rozhlasové a niekoľkých návrhoch na kábelové televízne vysielanie. Napriek tomu sa udelenie jednej televíznej licencie stalo aj na tomto sedení najpertraktovanejšie. Zástupkyňa Slovenskej televízie okrem iného uviedla, že o aktivitách pracovníkov 3. slovenského televízneho kanála TA3 vedenie STV nič nevedelo. Podľa dohovoru, ako náhle im bude licencia na súkromné televízne vysielanie udelená, budú musieť zo Slovenskej televízie odísť. Hovorilo sa aj o absurdnej možnosti, že by súkromná televízna stanica vysielala z budovy Slovenskej televízie. Táto možnosť bola absolútne vylúčená. S ohľadom na zvýšený záujem masovokomunikačných prostriedkov a na informáciu, ktorú dostali členovia rady o priebehu dvoch tlačových konferencií o tejto otázke, vyžiadali si podrobnejšiu písomnú informáciu pred zaujatím stanoviska na následnom zasadnutí, ktoré bude o 3 mesiace. Na záver Rada vlády pre informačnú politiku a masmédiá posúdila spôsob riešenia spoluinvestorského podielu na výstavbe prescentra, určeného pre vznik celoslovenského novinárskeho dokumentačného strediska. Včera byla zakončena první fáze transformace zemědělských družstev. Uplynula totiž lhůta pro pořádání prvních valných hromad, na kterých se rozhodovalo o složení transformačních rad. Tíhu odpovědnosti za osud majetku vlastníků teď na sebe přebírají právě tyto volené orgány, které budou s vedeními družstev spolupracovat při tvorbě transformačního projektu, a to až do doby konání druhých valných hromad. Ty budou vesměs pořádány na podzim tohoto roku a budou se na nich hlasováním schvalovat vypracované transformační projekty. Přeměna družstev je tedy v plném proudu a její zásluhou se po desetiletích setkávají lidé, jejichž předkové kdysi hospodařili vedle sebe. Že jde mnohdy o tisícihlavá setkání, jsme se přesvědčili na valné hromadě, kterou ve středu pořádalo zemědělské družstvo Dřísy. V nemocnici na Homolke v Prahe dnes představili pracovisko stereotaktickej neurochirurgie, kde je od minulého týždňa umiestnený Lexelov gamanôž. Zvyšok zariadenia kobaltové žiariče dodajú začiatkom augusta. Po inštalácii a skúšobnej prevádzke uvedú celé zariadenie do činnosti koncom septembra. Do rovnakého termínu chýba ešte 18 miliónov korún na zaplatenie prístroja z pôvodných 90 miliónov korún. Príspevky môžete zasielať na konto Míša v Investičnej banke Praha. A to bola pred inštruktážou o voľbách posledná informácia dnešného denníka.
Ďakujem vám za pozornosť a želám príjemný víkend. Už volby v roce 1990 vycházely z principu poměrného zastoupení. To znamená, že počet křesel v zastupitelském sboru se rozdělí podle počtu procent dosažených kandidujícími stranami. Získá-li například některá strana 50% hlasů, obsadí ve federálním shromáždění polovinu ze 300 mandátů. Tento systém je příznivý pro malé strany. Zatímco ve většinovém systému, například v Británii, se souboj o jednomandátové obvody odehrává mezi velkými stranami, systém poměrného zastoupení vytváří v parlamentu relativně věrný obraz úspěšnosti všech kandidujících stran. Parlament však musí být produktivní a vytvárať efektívne koalície z desiatok strán je obtiažné. Preto volebný zákon stanovil obmedzujúcu klauzulu pre vstup do zastupiteľského zboru. Základným limitom je 5%. Pre koalície sa táto hranica zvyšuje. Všeobecné hlasovací právo získali muži v roce 1907. Ženy až se vznikem samostatného Československa. Všichni mají jeden hlas do každé ze tří sněmoven, do kterých se volí, tedy do dvou sněmoven federálního shromáždění a do příslušné národní rady. Proto volič dostává hlasovací lístky tří různých barev. Volič musí hlasovat osobně, zastoupení je vyloučeno. Hlasování je tajné, takže každý volič musí ve volební místnosti jít za plentu, jinak mu volební komise neumožní volit. Českoslovenští občané, kteří žijí v cizině, mohou volit jen na území Československa. V cizině se volební okrsky nezřizují. Na území Československa je zriadených vyše 20 000 volebných obvodov pre 11 milionov 233 000 voličov. Zoznamy voličov sa zostavujú podľa miesta trvalého bydliska, ale občania s voličským preukazom alebo občania s trvalým bydliskom mimo územia Československa môžu voliť v ktoromkoľvek obvode na území republiky.